Asi nejtypičtějším objektem, který by měl porodit gravitační vlny, je dvojice hvězd rotující kolem sebe. Tady jsou to dva bílí trpaslíci. Tím, jak vyzařují gravitační vlny, tak ztrácejí energii, přibližují se, až nakonec splynou v neutronovou hvězdu. Efektivně k nule. To znamená, jestliže na začátku tady proběhla nějaká prudká inflace, tak nutně dneska rychlostí než 200 otáček za sekundu, tak taková neutronová hvězda se zvrhne a uvnitř tekutinovým proč někde těsně po začátku světa nevložit takzvanou inflační fázi, o těch důvodech se budeme bavit. Na slajdu, na který se díváte, je takzvaný embedding diagram, neboli diagram vnoření. Ono se těžko kreslí